Dobrý den. Jak je posledních několik týdnů zvykem, probíráme ve vesmírné technice, jeden po druhém, všechny vědecké přístroje, které byly v průběhu provozu Hubbleova kosmického dalekohledu na jeho palubě instalovány. Již se pomalu blížíme do finále a dnes se zaměříme na kombinovanou infračervenou kameru a spektrometr NICMOS. Ten nahradil původní spektrometr s vysokým rozlišením GHRS, kterému již byl ve vesmírné technice věnován samostatný díl. Za vědeckou částí návrhu spektrometru NICMOS stál tým vedený doktorem Rogerem Thompsonem z Arizonské univerzity. O výrobu se pak postarala nám již dobře známá firma Ball Aerospace and Technologies Corporation. S hmotností 370 kg se jednalo o nejhmotnější vědecký přístroj Hubbleova kosmického dalekohledu. Zkonstruován byl pro pozorování v infračervené oblasti elektromagnetického spektra. Tím výrazně rozšířil možnosti HST a fakticky rozšířil jeho pozorovací okno. Pozorování probíhala v oblasti od 800 do 2500 nanometrů, tedy blízkého a krátkovlného infračerveného záření. Světlo vstupovalo do přístroje jedním otvorem a jako první byla pomocí zrcadel korigována sférická aberace primárního zrcadla Hubbleova kosmického dalekohledu. Spektrometr NICMOS tak nevyužíval korekční aparaturu COSTAR. Pomocí speciálního zrcadla byl obraz rozdělen na tři samostatné svazky, jejichž zorná pole byla velmi blízko u sebe. Následně řada dalších zrcadel s rozdílnou ohniskovou vzdáleností přesměruje již tři samostatné světelné svazky ke třem detektorům. Tyto kanály jsou nejčastěji označované jako NIC-1, NIC-2 a NIC-3. Pro dosažení co nejvyšší odrazivosti v infračervené oblasti jsou zrcadla pokovena stříbrem. Mezi posledním zrcadlem v optické cestě a samotným detektorem bylo vždy ještě ochranné sklo pro vstup do Devarovy nádoby. Aby bylo dosaženo kvalitních výsledků, bylo třeba detektory spektrometru NICMOS chladit na velmi nízkou teplotu. Proto tedy byly uloženy do obdoby naší pozemské termosky a box s nimi byl obložen hliníkovou pěnou, vyplněnou pevným dusíkem. Pomalu se odpařující dusík byl dále využit k dodatečnému chlazení filtrových kol. Pro zajištění stabilní teploty detektorů okolo minus 210 stupňů Celsia a filtrů ideálně okolo minus 165 stupňů Celsia byla devarovaná doba obalena v několika vrstvách izolace a vše ještě navíc do dvou termoelektricky chlazených obalů vybavených radiátory pro odvod tepla. Ani při takovémto řešení však nemohl vydržet dusík na věky. Očekávaná životnost spektrometru NICMOS byla 4,5 roku, plus minus půl roku. Všechny tři detektory byly identické a šlo o nízkošumové, rtuťovo-kadmium-telurové prvky s vysokou kvantovou účinností od firmy Rockwell International. Velikost detekčního prvku byla 256 x 256 bodů a rozdělena do kvadrantů, které byly vyčítány samostatně. Tím, že infračervené záření putovalo ke každému z detektorů jinou cestou, liší se tak u nich zorné pole a také rozlišení. Před každým z detektorů bylo filtrové kolo s 20 pozicemi. Pozorovací kanál NIC-1 měl zorné pole 11x11 úhlových vteřin. Na jeden bod detektoru tak připadalo pouze žádná celá 43 tisícin úhlové vteřiny. Tento kanál sloužil pro polarimetrická pozorování. Na filtrovém kole bychom tak logicky našli polarizační filtry pro vlnový rozsah od 800 do 1300 nanometrů. Dále pak 8 středně a širokopásmových filtrů se středy od 900 do 1700 nanometrů a společnou pozorovací oblastí od 800 do 1800 nanometrů.
Sada filtrů obsahovala také 8 úzkopásmových pro čáry vybraných chemických prvků. 20. pozice na filtrovém kole byla prázdná. Kanál NITS 2 byl také primárně zaměřen na polarimetrická pozorování, ale disponoval o něco větším zorným polem, a to 19,2 krát 19,2 úhlové vteřiny. Filtrové kolo tak obsahovalo opět 3 polarizační filtry, tentokrát však pro oblast od 1890 do 2100 nanometrů. Dále tu bylo 11 pásmových filtrů se středy od 1100 do 2375 nanometrů a společnou pozorovací oblastí od 800 do 2440 nanometrů. Tyto filtry doplňovala pětice filtrů úzkopásmových a samozřejmě jedna prázdná pozice. Filtry pro kanál NITS 2 byly šikovně zvoleny zejména pro planetární výzkum a pozorování exoplanet. Proto byl tento kanál doplněn také koronografickou maskou pro odstínění jasných objektů. Poslední kanál NITS 3 byl určen primárně pro víceobjektovou spektroskopii. Měl největší, i když v porovnání s jinými přístroji na HST stále malé zorné pole o velikosti 51,2 krát 51,2 úhlových vteřin. Na jeden bod detektoru tak připadalo žádná celá 2 úhlové vteřiny. Na filtrovém kole byly 3 difrakční mřížky a 6 pásmových filtrů se středy od 1100 do 2400 nanometrů, pokrývajících dohromady oblast od 800 do 2500 nanometrů. Mimo prázdnou pozici obsadili zbývajících 9 úzkopásmové filtry. Spektrometr NITSMOS byl nainstalován do Hubbleova kosmického dalekohledu při druhé servisní misi 14. února 1997 astronauty Markem Liem a Stevenem Smithem. Na přelomu února a března 1997 začal pozemní tým s oživováním vědeckého přístroje. Došlo však k neočekávané deformaci Devarovy nádoby, která vedla k drobnému posunutí detektoru kanálu NITS 3 mimo ohnisko. Mnohem horší však bylo vytvoření tepelného mostu, které vedlo k rychlejší sublimaci pevného dusíku. Nevydržel tak očekávaných 4,5 roku, ale pouze necelé 2 roky. 9. ledna 1999 bylo pozorování spektrometrem NITSMOS ukončeno. Nebyl to však jeho konec, neboť pro vědce byl přístroj velice cenný. Bylo proto rozhodnuto provést opravu přístroje na oběžné dráze. Doplnit pevný dusík nebylo technicky možné, ale konstrukce spektrometru NITSMOS řešení nabízela. Obsahovala totiž okruh, který se používal k chlazení při pozemních testech a k udržování pevného dusíku na nízké teplotě. Ve velmi krátkém čase byl navrhnut, vyroben a otestován externí chladící systém. Trvalo to pouze 14 měsíců. Proto mohla již posádka raketoplánu Columbia při třetí servisní misi k Hubbleovu kosmickému dalekohledu v březnu 2002 tuhle dodatečnou aparaturu ke spektrometru NITSMOS připojit. Chladící systém označovaný jako NCS sestával z chladící smyčky, která odváděla teplo zevnitř přístroje NITSMOS. Následoval kryochladič, využívající reverzní Braytonův cyklus a pak amoniaková linka k odvodu tepla do externího radiátoru. Nezbytností byla také nová řídící elektronika. 8. března 2002 se astronautům Johnu Gransfeldovi a Richardu Linehanovi při výstupu do volného kosmického prostoru podařilo chladící systém NCS úspěšně nainstalovat. 5. června 2002 byly detektory vychlazeny na minus 196 stupňů Celsia. Bylo tak opět zahájeno plnohodnotné vědecké pozorování. V září 2008
byl spektrometr NICMOS cíleně vypnut kvůli nahrávání nového palubního softwaru. Chladící systém NCS se však nedařilo ani opakovanými pokusy znovu uvést do provozu. Pravděpodobně došlo k zamrznutí chladící smyčky s neonem. Po ohřátí a vyzkoušení různých metod se podařilo chladící systém uvést do provozu 16. prosince 2008. Po pár dnech však došlo k jeho nouzovému vypnutí. Pokusy o uvedení do provozu prováděné v roce 2009 však již byly neúspěšné. Páté. Poslední servisní mise raketoplánu k HST v květnu 2009 nebylo možné pro krátký čas přípravy využít. Spektrometr NICMOS je tak nyní stále umístěn uvnitř Hubbleova kosmického dalekohledu, ale od září 2008 již nepracuje. Nešlo jej ani nahradit novým vědeckým přístrojem. Právě z důvodu již zmíněného krátkého času mezi jeho selháním a poslední servisní misí. V příštím díle vesmírné techniky nás čeká předposlední ze zatím nepředstavených vědeckých přístrojů Hubbleova kosmického dalekohledu. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 53 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. Vaše podpora nám pomůže pokračovat v tvorbě, ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Vesmírná technika. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru.